Okay, dobrý, chlapci, čet, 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 můžu jeden den přijít do tady ten skurvený stream, bez toho, abych měl mentální újmu větší, než když se dívám na dokument v Ukrajině, vy já tady jsem půl hodiny, ty vole, a během půl hodiny vidím, Dennyho s vysavačem v prdeli, Vanesu se splitnutým čurákem, kde jeden, ty vole, má v tomhle otvoru druhý ve druhým, a pak, ty vole, mi tady frajer reálně vizualizuje svoje naditý koule na kryse.